Dámy a pánové, vážení diváci, vítáme vás u dalšího dílu showroomingu. Společnost Samsung má na našem showroomu v pražských Holešovicích jeden z nejrozsáhlejších stánků. Ten koncem minulého týdne prošel rozsáhlou přestavbou. Na stánku stále naleznete všechny produkty, jako jsou telefony, bílá elektronika či oblíbené QLED televize. Teď ale již v naprosto novém rozestavení v přestavěném stánku. Nově například můžete na vlastní oči vyzkoušet rozdíl mezi nejnovější QLED televizí oproti starším technologiím. Stačí zmáčknout tlačítko. Kousek opodál na stánku společnosti HTC je nově k vidění vlajková loď této společnosti s označením HTC U11. Oproti předchozímu modelu došlo k velkému skoku. Telefon nabídne vysoký výkon, nejlepší fotoaparát na trhu a nově také odolnost IP67. Přidáme-li k tomu ovládání pomocí zmáčknutí samotného telefonu po stranách, dostaneme v celku zajímavý smartphone. Na HTC U11 už připravujeme recenzi. A u smartphonu ještě chvíli zůstaneme. Společnost Sony má totiž kousek od hlavního výdeje samostatně vystavenou svou nejnovější vlajkovou loď, kterou je Xperia XZ Premium. Asi největší novinkou na tomto smartphonu je vysokorychlostní slow motion kamera, která zvládne zpomalený záběr při 960 snímcích za sekundu. A to už je co říct. Rovněž nesmí chybět ani již tradiční 4K displej, typický pro Xperia Premium. Hned vedle nejnovější Xperie nalezneme novou sekci stánku Nintendo. Ta nově nabízí nejnovější příslušenství a hry ke konzoli Nintendo Switch, kde si rozhodně vybere každý. A na závěr bychom vám rádi ještě jednou připomněli, že si na našem videí můžete stále prohlédnout dva elektromobily společnosti Tesla, na které jsme minulý týden vydali hned několik videí. A to je pro dnešek vše. Nezapomeňte nás odebírat, sdílet a lajkovat a budeme se na vás těšit u dalšího dílu showroomingu.